Tak jo, Ruslane, díky, že jsi přijal naše pozvání do pilotního podcastu. Já děkuji za pozvání. No. Ještě potřeba říct, kdo jsme. Ruslan Skopal, trenýrka Rna.cz, Jirka Brych, Lukáš Rzek, Slevomat.cz. Přesně tak. My jsme, doufám, že z tebe vytáhneme nějaký chytrý věci. Máme na to jenom zhruba, chtěli bychom se vejít do hodiny a proto jsme si říkali, koho pozveme jako prvního. A protože ze všech zajímavých lidí, o kterých jsme uvažovali, tak ty mluvíš bezpečně nejrychleji. Tak jsme si říkali, že ta hodina bude maximálně efektivní. A tak hlavně aby jsme si to užili. Tak nám, řekni nám vůbec, jak se sem dostal, nebo proč jsi tady, proč my jsme si tě vybrali jako zajímavého hosta. Třeba by začal tím, že se s Jirkou znáte. Hráli jsme fotbal, Jirka byl vždycky lepší než já, to je pravda. Proč jste si mě vybral? No, velmi pravděpodobně, protože máme k sobě vlastně blízko ty brandy. Ne obratově asi, ale pozicí jako, že máme teď nějakou sezonu společně, že máme nějaký topový zákaznický servis, že k tomu zákazníkovi přistupujeme nějak. Stejně tak ten brand má nějaké omezení, že on na začátku byl skvělý, teď nějakým způsobem omezuje, tak si myslím, že máme spoustu společného, můžeme to probrat. No a taky jsem hezký, že vy jste někoho potřebovali, aby rozbil tu vizuální stránku věci, tak... Já nevím, jestli se může s hostem nesouhlasit hned na začátek podcastu, ale řekni nám, jako když by někdo nevěděl, co to je trenýrka Rna.cz, tak řekni, co to je, co děláte. Ve zkratce e-shop, který prodává pánský i dámský spodní prádlo. Drtivá většina toho biznesu je online, protože říkáme, že to je e-shop, i přesto, že máme nějaký kamenný obchody. Ale ve zkratce vlastně to je ten náš i positioning cílovou skupinou, je to nám 25-40 v primární cílové skupině, samozřejmě máme i sekundární cílové skupiny, ale to je tak nějak jakoby ten hlavní brand, business máme hlavně v České republice, nějaká část na Slovensku, teď se snažíme mermomocí a všemi síly dostat i do ciziny pod jiným brandem, to asi pak si zmíníme. Takže to je tak nějak trenýrka, no, snažíme se na tom fashion trhu dělat tu věc tím, že nemáme úplně takový velký budgety jako ty naši fashionoví konkurenti, tak dělat nějak jinak. Můžeme polemizovat, jestli dobře nebo špatně, ale prostě jinak, to je vždycky to hlavní, co se snažíme marketingově udělat. To je tak nějak ve zkratce ten biznis náš. Ale my jsme teď jako Slevomat slavili 10. narozeniny. 11. 11. 10. byly v covidu, takže kulatiny se neslavily, slavila se 11. narozeniny. Vy slavíte kolikátý narozeniny? Biznis jako SROčko, když to řeknu, jako kdy se založilo jako SROčko pro trenýrkárnu, protože brand trenýrkárna jsme koupili. Na 60. kilometru z D1 napravuje Mekáč, tak v tom Mekáči jsme koupili trenýrkárnu. Ona už existovala od 2008 nebo od 2009 a my jsme s kolegou dělali ten biznis taky od 2008, od 2009, ale pod fantastickým názvem eoblečení.com. A byl to vlastně studentský projekt, že to řeknu, na vejšce, nějaká brigoška. A v určitý moment jsme končili vejšku a říkali jsme se, tak kdo ví, tak buď to budeme dělat jako full time, pustíme se do toho rovnýma nohama, anebo se na to vykašlem, tak jsme se rozhodli, přišla vlastně nabídka, že si nechcem odkoupit doménu trenýrkárna se zásobama a tak dále, tak jsme říkali, jo, super, a ještě s nějakýma obchodníma kontraktama, třeba s Kelvinem a tak dále, protože tam už byly domluveny dobrý ceny, tak jsme řekli, jo, tak jsme to koupili a vlastně 2012 v 31. ledna něco takového vzniklo SROčko a první měsíc v únoru 2012 jsme měli tržbu 29 000 daní. A tak jsme začali podnikat. To je velký biznis. A teď jste na čem? Únor letošního roku, že bychom to srovnali. Myslím si, že v tom únoru, kdy jsme srovnali 29 000 tržbu a únor letošního roku jako 10 milionů cca. Letos bychom se měli sáhnout bez daní nějakých 120 milionů. Takže ten první rok byl 1,5 milionu a teď po těch nějakých necelých 10 letech je to plus 2 nuly. Jak se s tomu dostal, jako, jak tě napadlo jako koupit jako trenér? Nebo ty už jsi zmínil, že jsi měl geniální českou globální doménu. Českou doménu, jasně.
Tak jak to vlastně jako začalo? Protože to mi přijdete takový, nebo z těch věcí, z těch podcastů, ve kterých už jsi byl, tak tam to vždycky jako říkáš. Okay. To je vždycky hrozně zajímavý, tak bych chtěl, aby to bylo. Tak dáme příběh, jak jsme se tu ptákovinu, typu trenky. Dobře, tak vlastně my jsme se s Adamem, s kolegou znali, myslím, že z Bohemky spolu, že jo? Jo, když nám bylo nám třeba 12, 20 let dozadu, tak jsme hráli fotbal, pak jsme se neviděli nějakou dobu na výšce, na zkouškách, na vysokou školu FTVS, kam jsme to oba neudělali, tak jsme šli na ekonomku. Já jsem to udělal. Já taky. Promiň, já s Adamem jsme to neudělali. Promiň, kluci, rozumím, jo? Tak jakoby, pojďme pořád ze mě dělat toho taky chytrýho. Hele, my rozumíme těm neúspěšným tělocvikářům. To je pravda. No a tam jsme se asi potkali, nějakým způsobem on mě uvrtal do finančního poradenství, což bylo, že ho tehdy hypový, kdo to nedělal, tak jakoby nežil. A to mě nějakým způsobem přestalo ne bavit, ale jako nebylo to úplně ten směr, co bych chtěl dělat. Tak jsme vymysleli, že budeme tahat věci z Číny, nějaký trička. Myslím, že Abercrombie a Hollister, měli jsme samozřejmě vyřešenou licenční známku a tahali jsme to z Číny. Chodilo já to... tam slyším takový to, nechci říkat nahlas to slovo, jo. To, že to bylo všechno v pořádku, myslíš? Ano, ano. A chodili nám jakoby krabice s tričkama a by the way, ty trička teď mají kamarádi do teď. A my jsme prodávali, my jsme koupili za $10, něco takového. Prodávali jsme třeba za 5 kilo, něco takového. A já nevím, to je první nebo druhá várka byla super. A pak nám přišel prostě krabice fejků, jo. A my jsme říkali, no tak na tomhle úplně 10 milionů nebo 100 milionů neuděláme, že jo, když budeme prodávat fejky. Si zkazíme to jméno, tu reputaci, jo, i mezi kamarádami říká, hele, to nemůžeme, tak jsme to vyhodili. Nebo rozdali jsme to, jo, brácha, něco takového. Ale neprodávali jsme to. A říkáme, hele, tak dobrý, tak nám zbylo 14 tisíc. No 7 dokonce ten moment už. My jsme 7 tisíc dali za e-shop. No je 14 tisíc biznis a nějak jsme to jakoby těch 7 dali za e-shop a 7 nám zbylo, jakoby, tak teď co s tím? Tak jsme koupili trenky, protože kdyby se koupil tepláky, mikiny, jo, bundy, tak bys na tom e-shopu měl prostě jenom pár kusů. Říká, tak to nebude vypadat, jsme velký, že? Tak musíme něco, jakoby, aby to vypadalo velce. Tak jsme, a ponožky jsme nechtěli. Takže říká, hele, ty trenky, dobrý, nákupka byla tehdy třeba kilo, kilo 20, něco takového. Takže jsme toho koupili, já nevím, 60 kusů, plný e-shop, jo. A dali jsme to tam. Samozřejmě ten e-shop na začátku moc nefungoval, jo, a spíš jsme to prodávali po kámoších typu, že jo, furt jsme hráli fotbal, tak jsme prostě přinesli, hele, krabici trenek prostě do kabiny, hej, kluci, nechcete trenky, máte všichni dostrhaný, tak co, tak to vyměníme, ne, tak jsme tak nějak poprodávali nějak trenky, párkrát jsme to otočili, ze 7 tisíc bylo, já nevím, fantastických 12 tisíc, tak jsme to jako furt otáčeli, no a... Já jsem prodával knížky v Americe, tam jsem se vždycky něco vydělal přes léto jako student na VŠ, tak jsem vždycky přijel nějaký prachy. Promiň, knížky v Americe? Jo, hele, představ si, že jsi doma, piješ kafíčko, koukáš na telku. To mi jde. To dál. Rozumím, dál. A teď ti někdo zaklepe na dveře, jo? Třeba v sobotu, já, v 9 večer. Jo? A tam už mě to začíná trošku štvát. Ideálně, když nejseš doma, protože ten táta byl vždycky problém. A když vyšla máma, tak jsem se s ní pobavil, jestli hele, nechce mít chytrý děti. Ona řekla vždycky, jo, že jo, nebo teď to zjednodušu, ne vždycky. Velmi často říká, ne, posledně mě do háje. Ale když jako byla OK, no, tak jsme si sedli a já nevím, byl nějaký 20-30 minutový jako sales pitch a na tom jsem buď jí přesvědčil, že to je dobrá koupě investice, anebo ne. A tak ještě bych dodal, že to bylo celé v angličtině, asi pravděpodobně. No tak na začátku lámaně, a já jsem tam byl 4 roky, takže já mám ten 3. a 4. rok už můžeme říct, že to byla angličtina. Jako 4. rok prázdně, no? Nebo jo, vždycky 3-4 měsíce v létě, vždycky od červen až září nějak, jako vždycky, jak jsme dodělali ty zkoušky, že jo, tak jo. Jsem měl prodloužený léto proti jenom střední nebo základce, že jo, na té výšce ho máš díl. A výška začínala až někdy jako koncem září nebo v říjnu. Takže vlastně celý to období jsme takhle s bandou jeli do Ameriky, prodávali knížky. Tam jsem si viděl nějaký prachy, někdo ne, jo, ne každý si tam úplně viděl, byl to celá jako složitý biznis. A viděl, nějaký prachy já jsem viděl, přišel jsme zpátky, koupili jsme další trenky, jo, takže takhle jsme to nějak rolovali. Vím, že jeden léto to společník se jmenuje Adam a odesílal balíky Adamův táta. A když už jsme teda v těch garážových věcech, tak vtipně, my jsme balili balíky tak, že Adamovi rodiče si koupili novou ledničku a chtěli vyhodit ten karton. A my byli, ne, vyhazuj to. A můj společník z toho uměl vystříhat krabičku, víš? Takže z toho vystříhal krabičku a vždycky toho zabalo ty trenky a poslali jsme to. To jsme ještě chodili na poštu, měl si vyplněný ručně ty archy. To bylo dobrý, no, nebo jo, dobrý, jo. To byly takový... Takže teď máte Edy komunikaci a je to... Bejde, my máme Edy, jo. S
jedním partnerem máme Edy. A jo, je to samozřejmě fajn posun, ale těch zážitků už teď tolik není, takových těch punkových, jo, že jsme spali spolu na gauči, jakože v jednu ráno už nejeli tramvaje a na taxík jsme neměli, tak jsme si rozložili ten gauč, ten máme doteď, by the way, ten gauč. Takže to byly fajn začátky. Takže jenom, abych ti odpověděl, tak ty začátky byly trika, pak trenky a pak jsme vlastně koupili nějaký skladový zásoby, Kelvin Diesel, něco takového. A už jsme do toho v roce 2012 začali šlapat. Měli jsme i kamenný obchod od září 2012 na Evropský. Tam jsme docela měli dobrou vizibilitu, protože tam jako projíždělo hodně aut na to letiště. Ne, v Praze, pro nepražáky. Okay. No a jak dlouho to takhle, nebo kdy přišel nějaký jako zlom, že jsi řekl, hele, on je to fakt jako velký biznis, protože na ten čekáme, na ten čekáme. Dobře. Tady by se to mělo střihnout a říct jako, a celý to řekneme znova, jako, ale spíš se chci zeptat na to, jak vlastně, kdy ti došlo, že vlastně už to není jako samodomo, kdy už je to jako plnohodnotný biznis, který má prostě business case, který vy furt to táhnete vlastně jako z toho, co si vyděláte, to dáváte do té firmy. Máme nějaký bankovní jako... Jasně, ale nemáte investora, ještě nemáte nikoho, kdo by vám jako pomáhal táhnout tu káru dál, jedete to vlastně jako všechno jako samo. Jste pořád od začátku ty samý společníci. Jo. Ty s Adamem, který by the way, o tom se moc nemluví. Já jsem viděl tykon jeho fotku v nějakém článku někde, jestli na Forbesu nebo někde takhle. Ada se nerad vytahuje, víš, jakoby on ty věci, jakoby rád říká, jakoby mín, že jo, tak já samozřejmě... Je pravda, že my jsme ho moc nevěděli, že mohl sedět takhle vedle Ruslana, že jo? To je pravda, ale stejně by to, ten podcast by vypadal a zněl hlavně úplně stejně, protože Adam by neřekl ani slovo. Jako... Zase by to tu rozbil, on má vlasy, víš, takže jakoby, jo, by to bylo jako víc vlasatých lidí. To je pravda, to je pravda. Prosím mě, abych ti odpověděl, když jsme si začali asi vyplácet jako peníze, jo, protože jsme nutní dodat, že my na té výšce jsme měli kapesní život od rodičů. To je takový to super egoistická věc, že ti je 23 a dostáváš prachy od táty. Já mám velký biznis a dostávám táty. A ti přesně to kapesní. Takže myslím si, že po dvou letech jsme začali v podstatě to mít jako hlavní příjem, jo, protože třeba Adam hrál fotbal, já jsem se vydělal v té Americe těma knížkama, já jsem měl ještě druhý biznis, no to teď mám tisk kvalitně, tam jsem jako dělal nějakou obchodničinu, takže z toho jsem měl taky peníze. Takže jako vlastně až třeba 2014, když jsme si jako z toho začali brát nějaký jako, můžeme to nazvat odměnu, která ti jako zaplatí ten měsíční náklad životní, tak jako až třeba po dvou letech jsme to začali nazývat jako biznis. Samozřejmě už tehdy jsme to nazývali jako velká firma, ale pohledem zpátky to asi v ten moment byl spíš projekt než a brigoška než práce. Hele, já vím, že co jsme se jako bavili předtím, tak ty seš pyšnej na to, že jsi nebyl nikdy zaměstnaný. No jasně, vlastně, já jsem neměl šéfa, že nikdy. Že jsi jel jako od začátku a jak to jako vidíš, že vlastně jako bez těch zkušeností třeba, který člověk normálně z práce má, jakože v 8 má být v práci, ve 12, v 11 chodí na oběd a home office je neplacený volno. Tak, spíš placený volno, chápu. Jak jsi to vlastně jako rozjížděl? Jo? Možná, jako takový ten, jinak? Možná řekni i takový ten sen, protože hodně často se říká, jo, já jsem chtěl pomáhat lidem, jo, tak teď nevím, jak to naroubovat na tebe, jestli jako každý člověk má právo na to mít krásný spodní prádlo, nebo prostě... Rozumím, no, jo. Chápu. Tak nejdřív odpovím jakoby na tu část jakoby s tím šéfem. No, jako já jsem hodně egoistický člověk, že? Takže jako, mám pár plusů, spoustu mínusů. Mezi plusy je, že ti řeknu, co si myslím, i když je to někdy možná zbytečně... Na placáka. Na placáka je to možná někdy až jako moc, což je prostě to mínus, ale plus to, že nechodím kolem horký kaše. Takže jako tu věc. No a samozřejmě to má jako spojitost s tím egem, že? Takže jako nějakým způsobem taky to já tady někde budu jako pracovat, někde budu jako dělat tu fantastickou, skvělou práci a tu smetanu, což jsme z vejšky byli prostě, nebo zdegradovaný, nechci říct, ale prostě naučený, že vlastně ten korporát funguje tak, že tam je nějaký šéf, tady je nějaký tým, ten maká a ten šéf ty výsledky prezentuje a vlastně tu smetanu slízává on. Takhle jsem to vnímal minimálně na vejšce, když jsme měli nějaký ty projekty s těma korporátníma partnerama vejšky, nebo jak bych to nazval. Nebo s těma firmama, co nám to chtěli pomoct, jo, tak oni tam nechodili úplně jako z dobrý vůle, že oni velmi často chtěli, aby ty lidi
lidi pak pro ně pracovali, takže takhle. Ale jakoby, takhle jsem to měl navnímaný a nechtěl jsem jako v podstatě, že řeknu, dopustit, aby díky mý fantastický, skvělý práci s ohromnýma výsledkama byl benefitovaný někdo jiný. Že? A taky jsem netrpělivý, což je tak jako nějaký plus a nároveň minus. Teď můžeš pozdravit i svoje zaměstnance, když tak jako do kamery, když jsi měl takový ten speech jako o tom, jak je jako vlastně hrozný být zaměstnaný. Oni nějakým způsobem, ne, to oni ne, jakoby, zase tam je jakoby fér říct, že si myslím, že dokážu ocenit tu práci, jo. To znamená, jakoby, že to je tak libozvučený tohle, to sebe chvála. Každopádně zase jako, to ego. Zase nikdo jiný to neudělá. No. Přesně tak, takže jo, to jsme se taky naučili v té Americe. Pep talk se to jmenuje, nebo self talk v té angličtině, takže mluvíš sám se sebou a jakoby uvrcuješ sám sebe a chválíš sám sebe. Takže zdravím všechny, doufám, že vás moc neštvu a je to spíš pozitivní. Každopádně, jakoby, proč jsem nechtěl nikdy mít toho šéfa, je to jako hodně ego a pak jako ty výsledky. Jo, to mě vlastně štvalo v té velké čtyřce třeba, že vlastně jako nějaký povýšení čekáš 2 roky. Ježíši Kriste, proč 2 roky? Proč je to omezený časem a ne nějakým skillem? Jo, to znamená, ale když dosáhneš tohle, nebo když se ti povedle tohle, tak ti třeba povýšíme. To mi přijde jako mnohem motivačnější, než prostě po 2 letech bajvočko ti povýšíme. I když chápu, že tam je nějaký skill, který jakoby získáš časem. Každopádně jako měl jsem to nějak jako vizualizovaný, to, ten jako tu kariéru, ten kariérní růst. A nechci říct, že jakoby to nejde, jo, vyrůst jako v nějakém korporátu nebo něco takového. Určitě jde, mám spoustu kamarádů, kteří prostě jsou úspěšní jakoby na té své cestě. Ale prostě tehdy jsem, když to řeknu, se rozhodl, OK, tak budem podnikat. A měl jsem 4 projekty tehdy, měl vizitku se 4 biznesem, abych ušetřil. Vizitka to je něco, co my neuznáváme, protože my jsme hrozně paperless. A... Já měl v 26 taky vizitku. Jo, no jasně. Každý musel mít vizitku. A to, co jsi měl vizitka, na ty vizitky? Já jsem měl e-shop na facebooku.cz, reklama u cesty.cz. Tiskvalitně.cz a trenírkárna.cz. E-shop na Facebooku to byla doba, kdy jsi vlastně na Facebooku mohl naprogramovat e-shop a prodávat vlastně přes ten Facebook, protože těch 2010-11 jako by ten Facebook vypadal, že bude ta e-commerce platforma, která vlastně sežere úplně všechno. Jo, takže do toho jsme se pustili. Neúspěch, první ne. Pak reklama u cesty. Prosím tě, na Skalce, u Skalky je cesta. Nevím, jak se jmenuje, jak tam Černobrodská a pak jedeš na Skalku. Jo, jsme stále v Praze, teda pro nepražáky znova. Jako a tam je dlouhá ulice a ta ulice vlastně je hlavní a má baráčky a ty mají ploty. Tak jsme chodili a říká, hele, pronajmem si ty ploty a budeme tam věsit prostě reklamy a ty budeme prodávat Lidlu a budeme prodávat Tesku. Ty, jo? Velký plán. Tak jsme chodili, klepali jsme na ty dveře zase, co jsme uměli a říká, hele, toho nepronajmete nám ten plot prostě. My vám dáme 2 za rok. Jo, tak jo. Tak jsme, no některý jo, některý ne. Tak jsme udělali nějakou smlouvu, podepsali jsme to s nima a teď jako to běží, jo. Tak teď pojďme najít toho velkého. Teď se šlo klepat do Lidlu. Přesně tak, teď pojďme klepat do Lidlu. No ale pak jsme zjistili, že to je jako ilegální, protože ty máš nějakou ochrannou zónu na křižovatkách. Jasně, když se mě teď zeptáš, jak to, že tam jsou ty reklamy teď, tak určitě mají povolení všechny, ale my jsme zjistili, že když máš křižovatku, tak máš nějaký policajty, nějaký hasiče, kteří ti musí povolit tu ochrannou zónu jako porušit, jinak tam nesmíš bejt a je to třeba 9 metrů od křižovatky, že nesmí bejt nic, aby ti to nerušilo ten tvůj výhled. Jo. A to schvaluje nějaká policie na Vyšehradě, jak jsme to tam přinesli, ten štos všeho, co potřeboval, dáme razítko od toho, do toho. No a za 30 dnů nám to teda schválili. Říkám, tak nebude biznis, neuděláme. Pokud jako 30 dní bude trvat prostě jedno to místo, že jo, to má nějaká plachta, na který jsme udělali 2 kila měsíčně. Wow, OK. A to jsme ještě nevěděli, co je DPH a takový věci. Tak říkám, hele, takže taky neúspěch. Škrtáme. Ale to je důležité, že jste věděli, co je to vizitka. A že jste jako dokázali. Protože ten biznis tisk kvalitně, to jsem taky dělal na výšce už. A my jsme jakoby z Německa sem tahali letáky, který prostě byly jako levný udělat v Německu. Než tady, jo, a tady to stálo třeba korunu a v Německu 30. A my jsme to prodávali třeba za 70. Takže ty si furt ušetřili a my jsme vydělali. Jo, a to děláme, by the way, jako doteď ten biznis, to je docela úspěšný. A, no a takže jsme si dělali vizitky a tak dále, takže jsme měli tu vizitku skvělou s ohlejma rohama. To tehdy nebylo úplně jako toho, tak jsme udělali obrý rohy. To bylo 50 navíc na každý vizitce. No a takhle to vykrystalizovalo do tisk kvalitně a trenýrkány, takže jsem mohl vlastně mít nějaký ten background, abych neměl toho šéfa. No, protože ono, jako, když si teď někdo řekne, jako, že to řeknu na výšce, nebudu mít šéfa, tak ono zase to bé, no a co teda budeš dělat? Jo, jako,
Budeš chodit po Praze a budeš klepat na dveře a prodávat energii. To jsme teď zjistili, že není úplně OK. Jo. Tak... Ale ty pojištění furt frčejí pro ty babičky. No. Já si myslím, že spousta už jakoby těch vesnic a těch městských částí má, že podobný prodej je zakázaný a takový věci. Takže jako je to už jako docela složitý. Já myslím si, že ty šmejdi už mají super vizitku, že jim velmi často neotevřeš. Jo. Vlastně mě napadá, než se dostaneme k tomu, co se děje teďko, blíží se Vánoce, dárky, spodní prádlo a nějaký tvoje jako technický zázemí, trenýrkárny o tom, jak získáváte zákazníky a tak, tak mě ještě zajímá jedna věc, protože málo kdo to asi ví, ale že jsi měl kadeřnický salon. Já, další fake. Promiň, ne, fake, fail. Já, biznesový fail. 2000, já nevím, 15, 16, 16, 17, něco takového, dva roky. To je biznes úplně peckané. Takže pro těchto z těch jakoby, biznesech, co jsem říkal, se mi nepovedly, tak pak trenýrka, na která, dejme tomu, můžeme říct, že nějakým způsobem úspěšná, nebo života schopná, tis kvalitně, dejme tomu, taky. No a já mám jasně 4 roky za sebou s trenýrkánou, něco takového. A naskytla se nám příležitost koupit salon kadeřnický, nebo on to měl kadeřnictví, nehty, masáže, kosmetiku a solárko. A bylo to vlastně vybavený, úplně všechno super. A bylo to jako oproti tomu, co by tě to stálo to zařídit, versus ta cena, za kterou jsme to koupili. Úplně výborný. Takže jako příležitost fantazie. Chtěl říct ještě, že to byl salon. Já jsem tam byl tenkrát. Okay. Jsme se znali... A od té doby ti nedostal vlasy. Jako, ten, ale že to bylo jako na hodně prémiový adrese, bych řekl. Že jo? No, kousek od palátka. Říkám, všechno vypadalo jako ten business case. Kdybych ho znova viděl, tak ti znova řeknu podle mě, že je to super příležitost. Ale jakoby dopadli jsme na to, že to byl ten hype nějaký jakoby toho, že jako sehnat kadeřníka nebo úplně jednoduchý. A my nejsme z branže, že by jsem jako měl v telefonu, nevím, pět kadeřníků, to se úplně říct nedá, jako, kterým bych řekl, hele, toho nechceš tady práce. Jo, když budu hledat PPCčka, tak asi budu vědět, komu zavolat. Ale tady ne. No, takže jako nějak jsme to, jako, zase jsme to viděli jak hurvínek válku, udělali jsme tam nějaký manažerský chyby určitě, jako lidsky se to nepovedlo, jo? Že vlastně nedokázali jsme ten tým stmelit tak, nebo jakoby ukázat jim tu vizi, tak to se nám nepovedlo, takže vlastně my jsme měli fantastickou znalost toho, jak tam dotáhnout toho akvizičního klienta. My jsme měli ohromné množství nových klientů, ale ta repetice, že by tam někdo přišel znovu, byla extrémně nízká. Znamená, ta služba byla špatná. No a na tom jsme vlastně dojeli, takže po 2 letech s minus milionem něco takového se nám to podařilo vlastně prodat novýmu chudákovi, novýmu zájemci. A ten už to taky nemá. A před náma to ten týpek vlastně taky prodal jakoby ve variantě, kdy já tam prodělal jako docela dost peněz. Takže jako není to jednoduchý biznis, ale... Naučili jsme se na tom to, že nebudeme dělat nic, čemu nerozumíme jako na první dobrou. Jo? Nechci říct, že v spodnímu prádlu rozumím, ale jako aspoň v tom nějakou zkušenost mám. Takže my jsme ten salon úspěšně koupili a nebo úspěšně prodali, když bych to tak řekl. Ale to manko, tam bylo cca milion, co jsme na tom vytekli. A na druhou stranu business zkušenost za milion, za mě výborná. Jako, jo? Že z toho doteďka čerpáme. Zase ten znalostní kapitál tam nabil za ten milion. No. Někdo si investuje do kouče, vy jste si investovali do biznesu. Že? No, někdo tehdy koupil byt, jo, my jsme koupili salon, teď ten jeho byt má hodnotu, nevím, 10 milionů a ten náš nula, ale... Můžeme se dostat zase jako na začátek. Já bych se ještě chtěl jenom zeptat... To je hrozně rád skáče. Přesně, to je ten oslý můstek právě. Ne, to je to ego, víš? Já totiž, mě by zajímalo, jestli si dokážeš představit, nebo dokážeš se vžít jako do kůže, teďkon je covid, že jo, bylo zavřený lockdowny a tyhle ty věci, co jako, dokážeš si představit sám sebe, že byste to jako podrželi až do téhle doby a vlastně jako by prošli tím covidem jako s tím kadeřnictvím? Mám kámoše, který prodává kufry. Jo. Cestovní. Oslý můstek, ale dobře. Cestovní. A on to dokázal. To teď jakoby funguje, ale jako znamenalo to všechny propustit, znamenalo to vlastně logisticky vlastně nemít sklad, prostě jo, použít nějakou externí službu na tu logistiku a tak dále. Ale myslím si, že nás by, kdyby to postihlo nás, my jsme za tu dobu trenýrkány podle mě měli dvakrát ke krachu blízko a tohle byl druhý moment, protože vlastně ty tržby šly dolů a ty prostě provozní náklady máš. Jo, to jako vlastně byly, já nevím, normální tržby a teď vlastně oni to zavřeli a ty tržby šly, já nevím, my jsme byli z 250 000 denně najednou na jako 40 000 denně.
Jo, a ty máš bankovní úvěrování, ty máš jako nějakým způsobem mzdy, který máš platit, ty máš nájem, že? Ty máš marketingové náklady. Zejména v tom fashionovém biznise e-commerce, ty jedeš na splatnostech. Že? To znamená, jako, že vlastně ty máš spoustu faktur, zejména za zboží, který máš ve splatnostech, nebo možná někdy trošku po splatnostech, záleží na období. No a tam prostě byla ta kopečka těch faktur, takže kdyby jako reálně to trvalo díl, tak bychom měli jako zásadní problém v tom vlastně, co udělat dál. To znamená, ne, my bychom to rozhodně nedokázali jako udržet s ohledem na nastavení toho biznesu, na to, jak by ten e-commerce fashion funguje. Jo, představ si vás, že byste měli prostě na tom provozním účtě jako reálně nulu. Jo, jako jo, super, pojďme mít na 3 měsíce rezervu. super rada, jo, ale jako kdo reálně to má, kdo je schopný vůbec v tom startupovém biznise mít tuhle rezervu. Jo. Ono jako jo, a oni ti řeknou, jo, máš mít rezervu a když ji nemáš, tak máš špatný biznis. OK, díky moc za radu. Teď jako po válce je každý generál, ale jo, takže ne, udržel. Odpověď je podle mě, jako bej to kadeřnictví, nebo mít ten problém, co to kadeřnictví, tak si myslím, že bychom měli velký problém. A my bychom to zvládli. To, tak. Tak původně, jak jsem chtěl položit otázku před Jirkou, pojďme se vrátit jako na začátek. E-shop vlastně před 12 lety de facto jako už tady nějaký běželi, ale jako být mladý, dávat dohromady e-shop, vím, co to bylo jako při vejšce, člověk tomu rozuměl jako za Petržili, bylo k tomu strašně málo jako informací, pokud jsi to chtěl dělat, bylo to drahý, tyjo, tak jako cestou jste šli vy a jak se držíte jako teď, nějaký změny? Ten úplně první to bylo prostě, hej kam, nějakýho známýho jsem měl, hej, uděláš nám e-shop, jo, udělám, super, no tak. To byl ten první, takový ten úplně špatný ze všeho. Jako, kdyby teď se zeptal, jakoby, jak jsme to stavili, tak někoho, kdo tomu rozumí, řekne, jsme udělali všechno špatně. Jo? Rozumím, tehdy jsme prostě se rozhodovali tak nejlíp, co jsme uměli. Tak tam šla cena výkon asi, že jo? Výborně, to bylo dobrý. Aspoň máme tady, že jsme zavřený v nějakém profesionálním studiu, ale tady, kdybyste slyšeli stěhovací zvuky, tak ty jsou samozřejmě dodávaný v postprodukci. Oni nám se dávají catering. No tak jako vlastně pak jsme přešli na Prestu, já nevím, 2010, tak já mi říká, proč si tady stavíš e-shop, když vlastně všechny tyhle funkce, to mi říká, že ten e-shop má, si tady můžeš modulem vzít zdarma, anebo za 200-300 korun. Říkám mu, dobrý, OK. A co to je? Říkám, no já ti to na programu v pohodě. Tak poprvé udělal PrestaShop, to byla tehdy verze 1.2 třeba něco takového. Pak, když už jsme měli ten biznis, tak to byla 1.4 a teď jsme na 1.6, takže furt PrestaShop, ale už si myslím, že to dokážeme dělat jako rozumnější. S ohledem na SEO, s ohledem na nějaký mobilní rozlišení, s ohledem na rychlost a tak dále, takže ten začátek byl prostě, hele, e-shop, něco, na čem si nějak něco naklikám, objednám a mě do nějakého backendu přijde ta objednávka a já to budu schopný poslat. Jo, tiskou štítky, prostě tam přišla nějaká textová informace, něco do mailu, nebo do mailu ještě vlastně, to nebyl ani backend. Jo, to znamená, ten e-shop neměl backend a přišel ti to do mailu. Nějaký reklamační formář tam nebyl, obchodní podmínky tam podle mě nebyly, jo, takže jako... To nic nedělalo, kromě toho, že jsi něco naklikal, dal si objednat a nám přišel e-mail. Jo, ale mě jde o to, že jsi začínal jako od píky a pak ses musel nějakým způsobem profesionalizovat. Jo? Sám si zmínil, učili jsme se DPH, teď to znamená... Přesně jsme byli na výšce, já vím. No. dojde ti to, potřebuješ to naskladnit, potřebuješ mít účetnictví, potřebuješ si hlídat cash flow, tak jestli bys to jako nějak popsal, jak tě to potkávalo cestou. A jestli to bylo řízení třeba... skladu a takový srandy, který jako... OK, takže dobrý, tak do 2011 vlastně to byl 1.2 punk, naskladnění to nějak bylo v tom systému, ani nevíme jak, podle mě jsme tady ještě patlali DPHčko a ne DPHčko. 2012 business SROčko, tak to už jsme jako nějakým způsobem se profesionalizovali, tam jsme do toho spadli jako do plácovství DPHčka nějak 2012. Takže tam ten rok už to bylo jakoby vlastně i s ohledem na legislativu, protože si dozvídáš, já musím někomu reportovat jako své sklady.
tady, aha, tak jak to udělám? Dobrý, tak potřebuji nějaký modul, který mi to jakoby vykopne, že od 31.12. jako automatizovaně 2359 máš nějak povinnost, nebo v tom našem máš nějaký Ačko, Bčko, jak dělat logistiku, tak my jsme měli to Bčko, myslím, že doteďka to máme, když se nejsem jistý, to dělá kolega. Takže jakoby nějakým způsobem to vlastně šlo s tím, že co jsme zjišťovali, že potřebujeme, tak to jsme si jako dodělávali. Rozhodně to nešlo tak, že jsme si sedli vizionáři, takhle na tabuli jsme si jako napsali, ale tak tehdy by potřeba tohle, protože tohle a takhle tohle. Jo, super, takže ultimátní cíl je tohle a vize a cash flow. Ne, vůbec, jako jaký cash flow, to jsem se dozvěděl jako před loni, když jsem říkal, hele, to jako EBITDA je kladná a vlastně nemám prachy na účtě. No, to je to cash flow. Aha, jasně. To je to vlastně, když mám zboží, který vlastně je braný jako nějaký peníze, nikoliv jako nějaká nákladová položka. Aha, takže já mám vlastně teď velký sklad, ve kterém mám peníze, proto to nemůžu zaplatit. Tak pojďme to cash flow nějak řešit, co to je. Jakoby, pojďme to nějak plánovat. Jo, tak do teďka to řešíme, by the way. Jakože, jak to plánovat, protože ten náš biznis bude podobný jako váš, ale vy nemáte skladovky. Vím si, že my musíme vlastně... Náš biznis je rozdělený mimo COVID. Leden až září je půlka biznisu, říjen, listopad, prosím, je druhá půlka biznisu. Jo, to znamená, ty máš, já nevím, pojďme to dát řádově, to znamená, ty máš přes rok prostě třeba 100 objednávek denně a pak přes ty Vánoce 600 objednávek denně. Jenomže ty nechceš mít úplně krát 6 velikost týmu. Takže přes rok vlastně v tom startupovém světě jedeš na 80-100% a o Vánocích jedeš na 200%. Jo? Prostě máš nějaký přesčasy a tak dále. No a skladovky nenaskladníš v momentě, kdy máš prostě šestičlenný tým a všichni balej, tak ještě k tomu nemůžou všichni naskladňovat, že jo, jako zároveň. Takže ty se musíš přednaskladnit. Takže kupuješ to zboží, já nevím, červené, srpen, září, kdy nemáš ty prachy, kupuješ nějaký splatnosti, super, takže teď to nemusím platit, výborně, a pak to nějak vyřeším. No a přijde vlastně nějak ta sezona, máš takovýhle prostě kupu faktur a musíš to platit, jo. Takže jako my jsme to vlastně začali řešit s dodavatelma reálně před pár lety teprve, jakože hele, dejte nám další splatnosti a my odebereme víc, tím pádem víc prodáme, tím pádem víc vám zaplatíme. Jo, a má to zase nějaký limity. Pak máš nějaký jakoby dodavatel, který chtí pojištění, to znamená, že se pojistíš, ono ti to pak ale snižuje, že má nějaký kredit u té banky, takže ti dají pak třeba menší úvěr a tak dále. Takže to jsme začali jakoby až reálně poslední třeba 2-3 roky do toho jako vlastně rozumět tomu, co ta banka chce, aby tě investovala. Jako, ne, investovala, dala ti ten úvěr, protože samozřejmě ty peníze té banky jsou jako levný. Jo. Když vezmeš, máme já nevím, úvěr já nevím, za 4%, něco takového, včetně priboru, a inflace je teď 5 nebo 6, tak máme vlastně levnější peníze, než jako teď za poslední rok stály. Jo. Takže jo, to jsme začali prostě chápat až třeba 2-3 roky dozadu. Do té doby to bylo hodně takový ten křeččí závod, nebo jako ten krysí závod, kde prostě řešíš každodenní věci a nemáš možnost bohužel se moc často nadechnout a řešit ty věci. Tak jsi si to teď jakoby teoreticky popisoval, ale jako prakticky jsme to nedokázali. Jakože se nadechnout a říct si, hele, OK, tak teď vize, takže kde to bude ten biznis za 5 let, takže budeme mít takovýhle obraty a takhle, tím pádem potřebuji takovýhle, jakoby, a teď by to chtěl investora a teď teda modul na cash flow a nedokázali jsme to jakoby vlastně mít ten skill, tu schopnost vlastně tohle to dělat, jo, jakože takže to doteďka to je vlastně s časem, až letos si dokážeme říct, nebo až loni na podzim jsme dokázali jako plánovat třeba letošní rok. Ale jak jsme ho plánovali, tak jsme na křišťálovou kouli, tak jaký budou tržby, jo? Protože byl COVID, protože nemáš data. Až teď vlastně data ukazují z roku 2019, že ta křivka je úplně totožná. Takže my jsme se teď vrátili o 2 roky dozadu a plánujeme vlastně ty tržby podle 2019, jak to bylo bez covidového situace. A zatím to úplně dokonale sedí. To my máme společný. Máme teď, jako měli jsme báječný léto, lidi se prostě jako rozjeli jako cestovat, protože u nás jako to máme tři samozřejmě jako důležitý vertikály, zboží, lokální služby, kadeřnictví, wellness a tak, restaurace. A k tomu máme cestování. A to cestování bylo dobrý, že jako lidi, protože v Čechách jako máme dobrou tu síť jako v Čechách, takže prostě přes léto my jsme byli jakoby v pohodě, že jsme dokázali těm lidem jako naplnit ty kalendáře v tom, že prostě mohli jít někam na tu. Takže my jsme se jako vrátili na tu 2019 ve spoustě ukazatelích jsme se dostali jakoby přes to. A my právě taky plánujeme podle 2019 ve slomatu, jo, že se snažíme 2020, máme, že nebylo, a vlastně jako no, jedeme to podle toho, co bylo jako twistovaný, že jo, ta historie. Hele, ještě mě napadlo. Pak máme ještě oslý můstek. Ne, oslý můstek. Se ohledem na to, že jsme na Slevomatím podcastu. Zajímavá věc, my jsme se Salonem používali Slevomat na ty akviziční zákazníky. Za mě to bylo super a nedokázal jsem vysvětlit kadeřníkovi,
že to, že ten člověk teď přijde se slevou, vlastně není degradace jeho práce. Nedokázal jsem mu to vysvětlit. Jsem nedokázal vysvětlit, že to, že teď přijde 100 lidí se slevou, nebo s nějakou extra službou navíc, což oni prostě brali jako slevu. Jo, to znamená, my jsme brali, že tě ostříháme a do toho máš třeba 100 minut solárka, nebo že tě ostříháme dvakrát za cenu jednou a tak dále. A vlastně nedokázali jsme vysvětlit tomu člověku, aby ta služba byla 100%, protože jenom tak se ten člověk vrátí. Jo, jenom když i tomu, když to řeknu, bylo to braný jako až z prostý slovoslovoma. Tehdy, když jsme to, já nevím, jak to je teď, předpokládám, že už ne, protože jakoby ten trh hodně dospívá a je to prostě braný podle mě snad už jako jeden z kanálů toho marketingu. A my jsme akorát nedokázali tomu kadeřníkovi vysvětlit, že marketingově, já chápu, že nevyděláme moc peněz. Navíc oni byli HPPčko vyplacený, tak co ho to vlastně zajímalo, jo? Když to řeknu, jako, ale prostě... Byl asi on... to ego, člověče. Zase. Jo, ale a nebo neschopnost nás jako manažerů. Řekl to naprosto správně, my jako slevomat, myslím si, že vy tomu budete mít možná podobný, protože tím, jak ty firmy už jsou na tom trhu dlouho, tak prostě člověk se s nima potkal třeba před 10, před 11 lety, měl nějakou zkušenost, něco zažil, něco to taky jako nabídky na slevomatu vypadaly jinak, jo, dneska než před 11 lety. Dneska s náma můžeš letět jako do nějakých úplně hyper exotických destinací, jako na Ačkou, jako dovolenou, stejně tak prostě si můžeš dát jako pizzu 2+1, jo, nebo tyhle ty věci. Máme tam vlastně jako všechno a máme čím dál tím víc jako těch movitějších jako zákazníků a bojujeme právě s tím, nebo jak ta výzva, před kterou my stojíme, je to, jak vlastně jim vysvětlit, nebo jim jako ukázat, že přestože se to furt jmenuje slevomat, tak je to jako hodnotná, že je jako dospěl, jo, trochu ten slevomat. A vy to máte možná trochu podobný, ne, jako trenýrkárna, že to zní takové jako, i myslím si, že kdo teď vidí tvůj podcast, jsi takový jako uvolněný, jako je ti to vlastně jako, nepřišel si v kravatě, že jo, přišel si tak já jako na pohodu. Já chodím do práce, takže já jsem normálně jako speciálně se neoblíkal. Hele, já bych tady využil oslího můstku, protože my jsme se celou dobu bavili o tom, jako jak to děláme, pro koho to děláme. Ne, pro koho to děláme, jsme se nebavili. A to je vlastně ta otázka. Jo. Že vlastně vy jste jeli biznis jako trenýrky, my jedeme biznis vlastně přes tři vertikály, kdy jako se nám hodně těžko určuje, pro koho to v tu chvíli děláme, jo. Že nám se tam špatně jako segmentuje ten klient. Tak pojďme se teď pobavit o tom, pro koho vy ten biznis děláte, jak jste to měřili, jako jaká byla ta cesta, než vy jste vlastně pochopili, že se tomu zákazníkovi musíte věnovat. Zajímavý, super dotaz. Ještě pak odpovím, ty jsi se mě ptal, proč to děláme, jakože pomáháme světu nosit spodní prádlo. No ne, že primární point bylo, pojďme vydělat peníze, že? A pojďme najít cestu, jak je vydělat. A pak byly ty v trenky. Ale takže jako nemáme tam nějakou úžasnou vizi, že dostaneme trenýrky na Mars. Jo, bohužel, jakoby nejsme tak velký vizionáři, aby jsme nějakým způsobem dokázali změnit svět. Pak ještě můžeme změnit naší kategorii bez obalu, jak nějaký hype a tak dále. Každopádně, jako kdyby jsme si uvědomili hned od začátku, protože Adam byl z toho finančního světa, zákaznický, a já jsem byl z toho ťukacího světa. A oba jsme chápali, že pouze a jenom skvělým přístupem k zákazníkovi jsme schopní vytvářet tu energii toho, že nás budeš třeba doporučovat dál. Jo? Když prostě něco biznesově se ti nepovede, tak ten zákazník ti to dá okamžitě najevo. Jo? Přes heuréku, zavolá ti, napíše ti mail a tak dále. Když se ti něco povede, tak to tak nefunguje, že by okamžitě ti napsal mail na heuréce, tě uchvál. Jako ne každý, prostě ten poměr bude rozhodně jiný. Taky když jsi naštvaný, nebo když jsem naštvaný já, tak okamžitě chci, nevím, tu firmu zapálit, jo, přeháním. Jako, zesměšnit na LinkedInu. Přesně tak. To je teď velká moda, že jo? Střílej do firm na LinkedInu. Sleduju mě. Každopádně, jako co jsem tam chtěl tím říct, jako my jsme hned od začátku měli pár věcí, jakým způsobem jsme chtěli ten biznis dělat, a jedna z nich byla, musíme se tomu zákazníkovi dát maximum. Jo, a samozřejmě na začátku, když to děláš jako sám, tak mu dáváš to maximum, co si myslíš, že mu dáváš, a jak ti ten biznis roste, tak to předáváš, deleguješ dál a potřebuješ nějaký jako instrumenty, aby si hlídal to, jestli se to opravdu děje, protože ten tvůj přístup nemusí mít úplně každý ten člověk na tý zákaznický. Každopádně myslím si, že držíme pár jako věcí, které jako v tom biznise nám pomáhají mít to dobrý PR,
protože to PR-ko samozřejmě toho brandu je taky jako důležitý na to, aby, jo, jestli je to sexy, že? Jako, když budeš mít prostě stejnou službu, jako trenky si teď koupíš reálně, kromě tabáku, úplně všude. Jo. Jakoby, když půjdeš do Teska, koupíš si trenky v Kaufláči, v Lidlu, v jakýmkoliv brandovým jménem Levisu, v Nike, v Under Armouru, úplně všude si koupíš ty trenky. Jo. Takže jako velikost toho trhu se odhaduje velmi špatně, protože my máme stanovu nějakých 8 miliard v Česku toho spodního prádla a my máme, já nevím, 100 milionů, jo, tak si vem, jako, jak jsme veliký na tom trhu vůbec, jo, takhle statistická chyba. Jak jsme to odhadovali, nevím, už si to nepamatuju, jo, asi bych to dal dokupy, já není to důležitý. Ale jakoby ten point je, že vlastně tu komoditu, co my prodáváme, tou neunikátností je problém. Jo, prostě nemáš jako, jo, dobrý, jsme speciálka, no a jako, jo, jako kde si kupuješ trenky, no velmi pravděpodobně manželka, že jo, a kde ona, no já nevím, prostě ona nějak zařídí, abych měl trenky. Kdo vybírá teda to spodní prádlo? To ti odpovím za chviličku, to mám připravený. Taková ta geniální otázka, na tu se mě nikdy nikdo nezeptal. Je to výborný. Takže jenom jako tu zákaznickou, že voláme třeba zákazníkovi po každý objednávce, znamená, ty si udáš objednávku a my voláme. To si držíme doteď. Jo, to znamená, máme letos budeme nějakých 120 tisíc, 130 tisíc objednávek, tak jsme udělali 130 tisíc hovorů těm zákazníkům, že hele, vaše objednávku jsme přijali za chvilku, že máte no, ještě dalšího hosta a tam jsme se o tom bavili, že to, že ten člověk třeba dá osobní odběr v Praze a má mimo pražský PSČ, bereme jako možnou teoretickou chybu zákazníka a nás by to stálo 60 korun na té přepravě třeba zbytečně, tak uděláme hovor, který nás stojí cca 6 korun a potvrdíme se s ním, hele, je pravda, že vy bydlíte v Rakovníku a chcete si to vyzvednout u nás? Tak i tohle je součástí toho potvrzovacího hovoru, kromě toho, že úplně ten ultimátní cíl na začátku, já jsem se snažil každého zákazníka rozesmát. Já jsem měl prostě škálu joků, který jsem jim poslal. Jo? Krásný den vám přeju. Nepoložil jsem to, dokud jsem ho nerozesmál. My máme na to jednoho speciálního zaměstnance u nás. Na ten a ten zaměstnanec je digitální. My máme chatbota, který ti řekne vtipy. Vy máte výbornou i tu 404, že jo? Jo. Vždycky džoukový. Ale na to se nedostaneš na 404, protože u nás všechno funguje. To je pravda, to je pravda. A když jsem ji někde viděl vyfocenou. No, on Jirka te dával post na LinkedInu z testovacího prostředí. Na ostrým se to nikdy nestává. Z beta developího webu, chápu. Ano. Takže jenom odpověď na tu zákaznickou, jo, to samými 100% reklamací, jakoby uznáváme. Jo? To znamená, my to řešíme, tu reklamaci, to znamená ne tak, že by si zjistil, že hele, vlastně my to neřešíme, To znamená, jako když to řeknu blbce ze sebe úplně dělat nechceme, to znamená, jako ozveme se ti, jakože hele, ty jsi šel, jednou se mi stalo, že nám zákazník jakoby poslal reklamaci, že se šel vykoupat do moře, vylez a ty plavky měly na sobě takovouhle díru. Se stává. A stalo se to v té vodě, tou vodou. Tak komu se to nestalo, že tohle? Rozumím. Tak jsme se jenom poslali, že hele, OK, jako, my to pošlem dodavateli, máme tam nějaký, jakoby, aby to nevypadalo, že my jsme ty hnusný, tak tam máme nějaký jako oslí můstky, aby jsme to tam jakoby nasázeli, že to není naše chyba, ale toho dodavatele, ale my jsme teda ty hodní a my ti tu reklamaci uznáme, tak jako nějaký tyhle mechanismy tam máme, ale prostě uznáme všechno. I když jako ti dáme najevo, hele, příště takhle ne, protože jako, že jo, teď uznáme výjimečně, ale příště už prostě tě s tímhle nechoď, jo, s touto absurditou. Ale říkám jako jeden z tisíce, jo, 999 situací je, ano, uznáváme, tady máte peníze, průměrně nám to trvá 1,9 pracovního dne ti poslat peníze na účet po tom, co přijmeme tu reklamaci, jo. Takže i to, jo, máš nějakou zákonnou lhůtu 30 dní, pokud tohle budeš dodržovat na tom fashionovém biznise, tak prostě ten zákazník bude naštvaný. Jo? Takže sice můžeš se ohánět zákonem, ale to ti nikdy nepomůže v tom, aby ten zákazník byl spokojený. Takže vždycky jsme měli ty mechanismy tak, aby ten zákazník byl spokojený. Stejně tak velmi často, já nevím, v nějakém konfliktu se mnou uslyšíš, že za tu tvoji omluvu si nekoupím ani rohlík. Jo? To znamená, často se mi stalo prostě historicky, že já nevím, se s někým na něčem domluvil, on to třeba neudělal, nebo se na to vykašlal. Já
mu volám, hele, ty jsi mi slíbil tohle, mě to mělo už vydělávat peníze a nevydělává mi to peníze. A on mi říká, já se ti omlouvám, říkám, super, a kolik si za to teď jako koupím těch trenek za tu tvoji omluvu, jo, nějakým extrému, když už to prostě nešlo, rozumíš, jinak. Takže přepočítáváš to na trenky teda, protože že jo, na Nově tam se všechno přepočítává na Fábie, že jo, velikost. A nebo na vlekaře. Přichází zimní sezóna, že jo, takže vlekaře. Počet jíst, přesně tak. Počet jíst, no. Počet jíst, nebo kolik hřiš, že jo, fotbalových, jako je to dlouhý, tak ty to přepočítáš. Přesně tak, na trenky. Víš, kolik trenek bych si za to mohl koupit. Ano, přesně tak. Takže to, co jsem tam tím chtěl říct, že naše omluva je vždycky následovaná voucherem, nebo nějakou kompenzací k nám. To znamená tu omluvu, když ti dáváme omluvu. My bereme omluvu i to, že jsi špatně vybral trenky. Je to prostě naše chyba. Je, to je super, hele, to je super, že to říkáš. Oslý můstek, to je super, že se to, protože já jsem si tady takhle přines, aby to bylo vidět tam. A máš vracetele ty bez škrtátka. Já jsem před rokem jsem dostal jako asi, vlastně to bylo možná nějaký podprahový sdělení od přítelkyně, tak já jsem dostal takhle jako svoji oblíbenou značku spodního prádla z trenýrkárny, ale prostě ta velikost je M-ko. Rozumím, takže začnu tím, že se ti omluvím. Jestli bys to mohl nějak vyřešit. Že omluvím, že vlastně výsledek toho zákaznického servisu, že si dostal špatnou velikost. Druhá věc, že ti to samozřejmě měníme. Jestli se nepletu, nám se ještě nestalo. My máme na webu 120 dní na výměnu, něco takového. Ale pokud nám dáš tohle, tak to vezmeme klidně po 5 letech, jo? Protože my ten produkt systému máme, takže my jenom přijdeme, napípneme ho, on se objeví na webu, pokud je jako. A mohli bychom se ho udělat nějaký virál, že byste jako vy trenky, které se takhle vraceli pomocí podcastu, to je takový docela unikátní, že byste je dali jako do výlohy, nebo do výlohy, no? My je zarámujeme. Vůbec do logistiky nepůjdou. Úplně mimo proces. Ne, já jako očekávám, že Jirka bude mít zářnou kariéru, jakože se tady jenom s náma takhle ohřeje, takže možná bych si i zarámoval, nechal bych si to tyhle podepsat. Tyhle jsou, můžu tě poprosit, že bys mě podepsal. Takže jenom dodat, co děláme kromě toho callu, 100% reklamací a tak dále, přijímáme to prostě za x let, klidně nevadí nám to. I kdyby to znamenalo, že nemůžu prodat, prostě tě přijmeme. Radši prostě, ať jsi spokojený a nakoupíš si znova, nebo manželka. A pošleme tě ještě voucher. Jak bys jako ocenil toho, protože ono se to strašně těžko jako počítá. Já vím, že ty seš jako takovej hodně agresivní a vím, že seš, neděláš věci v tom biznise, který ti jako nepřinášejí, že seš hodně na data a pokud nejsi schopný změřit výsledek toho, tak to neděláš. A jako seš někdy ta vaše komunikace byla hodně taková jako nadřeň, jo? Takový to, že si člověk řekne, ty jo, hele, vyplatí se jim to vůbec, jako to, co dělají, to, co ty tady říkáš, jo? Nebo prostě dávám vám nějaký tady voucher na 500 bez, já nevím, byste dělali, že jste neměli limit minimální objednávky, prostě 500 korun voucher a prostě takovýhle věci. A vlastně pracovat s tou slevou, takhle s tím výkonem nebo s tou spokojeností je jako strašně složitý. Rozumím, rozdělme to na třeba to, co je nejčastější dotaz, proč jakoby voláme těm lidem a tak dále, jak to spočítáme, to ti taky řeknu a s tou slovou. Hele, my jdeme statistikama. Když jsme spolu dřív dělali, že jo, tak jako větší počty voucherů, tak my jsme změřili, že stovkový a dvoustovkový se nám vyplatí. Že dám 5000 voucherů, stovkových a dvoustovkových a ve výsledku je tam zisk. Jo, to znamená, já vím, že když dám stovkový nebo dvoustovkový, takhle třeba kompenzujeme poštovní a tak dále. Když v momentě, kdy nemusíme kompenzovat poštovní jako finančně, tak ti ho kompenzujeme třeba voucherem. A my víme, že ve výsledku v té velké škále nám to jako vydělá. Třístovkový je na nule, pětistovkový je trošičku v mínusu, ale my víme, že 36% objednávek je retenčních, to znamená, nám se to v nějakém časovém horizontu, 36% v 16 měsících je nějakým způsobem retenčních, takže my víme, že nám se tam nějaký ose v makrodatech vrátí. Jo, to znamená, já jsem i OK s tím, že dáme někomu 5-kilovej, protože se nám to ve výsledku vrátí. Tisícovkový už má jako dlouhou dobu návratnosti, jestli vůbec, ale tyhle ty hodnoty, co jsem říkal, se nám vrátí. Takže jako koukáme na to ty makrodata. To znamená, my když jsme na začátku byli, dáme dvoustovkový a já si myslím, že to vlastně bude blbý, protože my tady dáme 1000x200 korun, 200 000 korun někomu zadarmo. Dobrý, tak to je jeden úhel pohledu a teď ten můj úhel pohledu. Dobrý, tak pojďme to třeba zkusit, nezabije nás to a my si aspoň zjistíme, jak to funguje. Jsme to udělali spolu, že jo, jste to rozdistribuovali a nějakým způsobem, že jo, to bylo bez omezení, to bylo prostě 2 kila dárkovej voucher a my jsme si vlastně změřili, jak to funguje a změřili jsme se, že na makrodatech to prostě vydělává. Jako bez omezení času, jo? Že to nebylo na rok, na 3 měsíce. Bylo to na rok, ale bez omezení toho, že 200 při nákupu na 1000 třeba. Prostě 200 dárkovej. To znamená, koupíš si trenky za 250 korun, dáš tenhle, tak ti stojí 50 korun. Jo.
A ta marže v podstatě v tom našem biznise umožňuje to, že vlastně ten náš biznis, jo, máš tam nějaký teda slový, jakoby turbulentní varianty, když už to přežereš, ale jakoby pokud si to hlídáš, tak jsi schopný na těch slovách vydělávat. Jo, to znamená to nějaký jakoby i akviziční, i retenční, reaktivační jako kanál sice, ale jsi schopný sledovat, hele, tolik počet objednávek mám se slovou, tolik nemám se slovou, výsledná marže je tolik a je to prostě buď hezký, nebo není to hezký. No a my jsme schopni vlastně tím, že ten voucher ti deaktivuje možnost dát si slovový voucher, nebo slovový kód, a ty tam dáš tenhle dárkovej, tak vlastně ve výsledku my víme, že v průměru průměrná objednávka má takovouhle hodnotu a s takovouhle slovou a já vím, že ten dvoustovkový je vlastně míň. Stovkový určitě. Mm-hmm. Dvoustovkový je tak nějak jako bojvočko na té hranici, kdy má průměrná objednávka nějakou slovu X. Jo, protože musíme jít na průměry. No a takhle si spočítáme jednoduše, že vlastně ty dvouky jsou super. Protože ty nemůžeš využít nějakou třeba 25 na Dimarian a tak dále, protože 25 při průměrný objednávce 1000 korun je 250 korun. Jo? A procentuální je někdy nějaký období lepší, nějaký období horší, ale procentuální ti dá slovu i z 2000, i z 3000. Ta absolutní ne, jo. Navíc absolutní je cash, jakoby velmi často zase v nějakých segmentech, v nějakých cílových skupinách je brané jako cash a procento je nějaká jako mlha. Že jo? Takže ten cash v určitý cílový skupině, ta dvoustovka, má pak větší potenciál toho, že tě donutím k té akci toho nákupu. Jo? Takže nějak se to snažíme takhle měřit. Samozřejmě může teď někdo jako, namítat, no a vy máte rádiovou reklamu, jak ji měříte. Prvních 8 let jsme to měřili tak, že jsme si řekli, počkej, dobrý, jdeme do toho dál. Letos poprvé jsme to změřili tak, že vlastně my jsme celou dobu cílili Praha, střední Čechy, takže jakoby 17. kampaň na Praha, střední Čechy už jako není úplně měřitá, jak to změříš, jakože, že máš nějaký přírůst konverzního poměru nebo ty lidi, jo, protože velká část toho biznesu, my jsme, že jo, vyrostli v té Praze, ten kamenný obchod jsou v Praze, tak velká část biznesu je v Praze, takže ty neoddělíš, hele, teď mám já nějakou kampaň, tak jestli to přišlo díky té kampani nebo díky tomu rádiu. Ale to jsme udělali poprvé to, že jsme udělali celou republiku a zkoušeli jsme různý regiony. A vlastně ty regiony měly větší počet direktů, větší počet vlastně přístupů přes brandový slova v PPC kampaních a tak dále, vyšší jako zvednutí konverzního poměru. Takže jsme zjišťovali vlastně v těch regionech, ve kterých jsme nebyli, v těch rádích předtím, a teď jsme do toho mohli dát ty peníze, že nějakým způsobem to funguje, takže vlastně to rádio je dobrou cestou. Pak samozřejmě polemika, jestli jakou reklamu tam dávat, jestli ta naše je vhodná, jestli jakoby ta repetice je vhodná, jestli zacílení té cílové skupiny pořád na jednom rádiu je dobrý a tak dále. To už jsou hodně velké polemiky, který může každý mít nějaký argument, proč a proč jo, proč ne. Tak jenom a k tomu měření. To myslím, že je dobrý, že jsi tady v tomhle svým vlastním šéfem, protože my teď máme strašný problém se sněhovou vločkou v menu. To je pravda, ale myslím si, že v době, kdy vyjde ten podcast, tak už tam nebude. Myslím, to je pravda. U mě jsme řešili takový velký téma, do kterého se zapojila celá firma. Ještě ti odpovím na tu výkonnost třeba těch hovorů, to je velmi častý. Nás minuta stojí 6,50, toho děláme to externě, ale to znovu to děláme prostě přes externí agenturu, nebo bajovačko 6,50, já teď nevím přesně. Ale nějak... Zdaní nebo bez daně? To bude bez daně už. A už to umí. A víme, že průměrný hovor trvá 40 vteřin. Jo, to znamená, dejme tomu, pojďme počítat, že ten call, jasně, a zvedne nám to nějaký určitý procento, takže pojďme říct, že ten call trvá zaokrouhleně 10 korun. Jo? A jsou určitý situace, nějaký procenta v našem biznise jsou problém vratky, problém nevyzvednutí a tak dále. Protože my počítáme to, že když ti to pošlu, ty si to nevyzvedneš, tak já jsem nerealizoval biznis. Ale za ten jsem už zaplatil, že jo, PPCčka a tak dále, průměrný akviziční náklad a tak dále. To znamená, my jsme si spočítali, že hele, naše vratky, reklamace a nevyzvednutí je do 5%, no, do 5% bodů toho celého biznesu, ale fashion jako takovej se pohybuje klidně 20-30%, jako 10 až 30% není vůbec jako problém generovat. To znamená, my tím, že jsme nikdy neskusili nevolat, tak my nevíme, kam by to vystoupalo. Ale my to odhadujeme, že by to minimálně třeba krát dva bylo, nebo o 50% by to bylo horší. To znamená, my si spočítáme, kolik biznesů, kdyby to nebylo 5%, ale bylo to třeba 7,5%, ten jako nerealizovaný biznis, ten problematický biznis a tak dále, tak kolik na tom tratíme, i třeba kolik nezrealizujeme jakoby zisku. Jo? Protože tím, že si to u mě objednáš a nevyzvedneš a mě se to vrátí, tak jsem nezrealizoval průměrnou marži. Takže já si spočítám takhle, kolik by mě to stálo, já nevím, X,
A teď se mrknu, kolik mě stojí ty hovory, který mi to třeba nějakým způsobem snižou. Jo, my těch mechanismů máme víc. Jo, to znamená, ty si u nás objednáš, já ti zavolám, hele, jsi si udělal objednávku, děkujeme moc, jsi fantastický, dáme nějaký joke třeba a řekneme ti, by the way, kromě toho, že jsi mimo pražský PSČ a chceš si to vyzvednout v Praze, jestli je to správně, řekneme ti, že ti to dám GLSkem na dobírku a přijde ti to zítra. Což bereme tak, že když si objednáš třeba v pátek, ten svět je hrozně rychlej. Budeš si pamatovat, že v úterý ti má přijít nějaká objednávka, nějakých trenek? Jo? Možná ne. Možná, ale možná ne. Takže já ti v pondělí jenom připomenu a zítra ti to přijde na dobírku, měj prostě tu kartu nebo to, přijde ti GLSkem, já nevím, oni ti pošlou ještě SMSku, v kolik přijdou a buď ready. A ty třeba říkají, no jo, jenom že já jsem v práci. Hele, manželko, prosím tě, zítra mi přijde tohle, vyzvedneš to, jo, nebo můžeš se nějak jako zachovat díky tomu, že ti tu informaci třeba jako refreshnu a připomenu. Tak to je jedna věc, kromě toho, že ještě, když si uděláš omylem v té objednávce nějakou chybu, což je samozřejmě naše chyba, tak ji jsme schopni opravit. Třeba máš MMML. Já ti řeknu, hele, máš tam jedny L-ky, je to v pohodě. Je, ne, tak já jsem určitě řekl, M-ka, to udělal váš systém chybu. Jo, jo, udělal, my to změníme, moc se omlouváme. Jo, takže nějakým způsobem jsme schopni tohle vyčapat. Pak ti to přijde, ty se to nevyzvedneš, protože jsi zapomněl i tak, že ti to má zítra přijít třeba. A uloží se to na poště. A my uděláme to, že máme systém Foxdeli, ve kterém sledujeme úložní dobu. To znamená, tam to přijde, já nevím, v pondělí a my víme, že tam bude 10 dní válet, než to pošlou zpátky. Tak ti, já nevím, ještě pátý den zavoláme. Hej, kámo, nezapomněl si, prosím tě, že tam máš ten balíček? Je, yeah, no jo, OK, tak já si ho vyzvednu. Když to nevyzvedneš, tak ještě předposlední den ti zavoláme. Hej, hej, víš, jak jsi sliboval, že si to dvakrát vyzvedneš? Tak si to nevyzved, máš ho tam furt, prosím, vyzvedni si ho, jú. Tak a nějakým způsobem takhle maximalizujeme to, jasně. A jsou přes tyhle všechny mechanismy, že se nám to vrátí. Ale maximalizujeme to, aby si to vyzvedl a tak dále. Neřešili jste někdy tu záležitost, že vám někdo řekne, hele, to je fakt moc, jako fakt jste na ty, jako děláte z těch lidí jako fakt pitomce, že se jim snažíte jo, jako jeden z 500, jeden z 500. Jo, vám takže řekne, hele, to je moc, jako já jsem to jako své právny, já jsem teďkon jsem někde mluvil o tom, že na Slevomotu máme nějakou funkci, že pokud ti propadne voucher, že jsi dostal třeba nějaký voucher a teď má nějakou platnost a teď prostě ty to neuděl. My se ti to snažíme jakoby připomínat, jo, a vlastně když ti to prohučí do konce 15 dní do konce. No, a teď ti to propadne, tak vlastně my jako když ti to propadne, tak jednou ročně kdokoliv na Slevomotu, když je tam poprvé, tak si může jako refundovat tu hodnotu toho voucheru, jo, to jakmile jakoby propadne. A vlastně jsem čel dotazu, říká, hele, a není to moc, jako ty lidi, jako tak snad jako si koupil voucher, tak snad jako musí vědět, jako že ho má uplatnit, jako to je jako jeho blbost. Rozumím, jo? Jako, jestli nejsme už v tom jako servisu jako moc daleko. Jako rozumím, ale můžu odpovědět x situacema, kdy prostě i v normálním světě si může říct, hele, já jsem prostě nesvéprávnej, jo. Já nevím, jo. Od prostě, hele, máš jet 50 a jdeš 60 a ty si teď naboural. Jasně. Tak měl si jet 50. Jo, a těch situací v tom reálném světě je spoustu. Velmi často si můžeš říct, hej, já mám žízeň, jo, mě bolí hlava, protože jsem se nenapil. Tak si můžeš říct, tak jsi svéprávný, tak jsi snad jí napít, ne? Jo, a těch situací. Nebo stejně těch aplikací na ten pitný režim je X, že jo? Přesně jo, tak. Minulý týden, výborný, s kamarádama jsem pil, až mi bylo špatně. Moje přítelkyně by mi taky mohla říct, tak jsi svéprávnej, ne, tak snad víš, kdy máš dost. Jo, a to je takový, jako těch situací je spoustu, takže my to nebereme takhle, my to bereme jako službu tomu zákazníkovi něco extra, kdy my jsme ten parťák, protože fakt můžeš zapomenout, reálně, jo. Já kolikrát se ti stalo, že ti někdo volal, ty jsi mu třeba řekl, zavolám zpátky a nezavolal. To není jako, že jsi nesvéprávnej, ty mi nemůžeš zavolat, můžeš, ale já jsem prostě zapomněl. My lidi děláme chyby, zapomínáme. Jo, ne každá aplikace prostě ti je schopná ten svět, nebo ne každý člověk je schopný se těma aplikacema nalajnovat ten svět tak, aby nedělal chyby. Jo? Takže velmi obtížný. Jako, takže my to budeme jako spíš službu a velmi velký procento zákazníků to vlastně kvituje. A tím doplním poslední část, tu neměřitelnou, a to je třeba to, že na té heuréce na tom Google máme často v té recenzi, že skvělý zákaznický servis, protože třeba voláme. A pak máš samozřejmě, to máš nějakou množinu, pak máš malou množinu, debilní zákaznický servis, protože voláme. Rozumím, ale jich prostě rapidně míň, takže těch mínusů je rozhodně míň než těch plusů, takže převažuje jako ten vlastně pozitivní efekt. Jo, velmi často, velmi málo věcí v tom podnikání má, že tohle je super. Jo, a všichni to berou super. Jo, když půjdeš na nějaký heuréku, máš tam, já nevím, 89, tak on ti to počítá, 89 lidí řeklo plus cena a 6 lidí řeklo minus cena. To znamená jako, že velkým plusem tohohle e-shopu je, že má dobrý ceny a velkým mínusem e-shopu, že má blbý ceny. A je to 89 na 6. OK. Jo, tak ono to je o tom, jak my vlastně řešíme problémy, jo? Že často si řekneme, tak teď musíme vyřešit těch 6%. Jo.
Ale když jako těch 89% mi dělá biznis, tak se jako na to můžu jako vyprdnout, tak to dělám pro tyhle lidi. Jako. V naše vnímání záleží. Znamená, pokud je tam nějaká easy věc, typu ano, v našem biznise tabulka velikostí přesnější, mm-hmm. a já pomůžu těm lidem o to líp si třeba vybrat, tak pojďme ten krok udělat, jo, i přesto, že jako většina si takhle, vybrat. Takhle ale, jsem šel jako do extrému, rozumím, jako jo, že... Spíš se má člověk jako věnovat tomu velkému zákaznickému. Jeden kamarád z Pilulky mě naučil, hele, 97.3, má 97 je OK, a ty tři vyřeší customer care. Jako, hele, ještě bych stejně, to tady probíhalo, že trenýrkárna, ale vy vlastníte i Styx. Taky jste to nevynalezli, že jo? Taky jste to koupili. Taky, ale... My nejsme vynalezli. To je takový ten film Checkmate Man. Já nic nevymyslím, ale to výborně skopíru. A to skopírovaný je pak ještě lepší, než ten, co to vymyslel. No výborně, tak to tam pusť. Jasně, hele, my jsme od začátku, když jsme spouštěli trenýrkárnu, tak měli jsme tam vizi, super, dostáváme se k tomu. My jsme chtěli mít tu výrobu, aby jsme měli tu velkou marži. My jsme chtěli tu značku, protože na tom je ta marže. Na tom přeprodeji Calvin Kleina dělá to, já nevím, reálně v České republice možná 1000 subjektů třeba, tak jako nejseš moc unikátní tím, že budeš 1001. Jo, parfémy taky, budeš 1001. v přeprodeji parfému Calvin Klein, no, tak kolik na to můžeš asi vydělat, to moc ne, že jo. Takže jo, když začneš, nebudeš mít úplně super zákaznický servis, nějaký extrémně dobrý nebo super cenu, prostě nebudeš. Jo, takže my jsme věděli od začátku, hele, pojďme, jakoby, ale věděli jsme, že vybudovat svoji značku na úrovni jako spodního prádla, a začít to jako nabízet do těch e-shopů a tak dále, proč by ti jako měli, je to složitý. Jo, viděli jsme, že ta obchodníčina není úplně easy a říkali jsme si, bude jednodušší vybudovat si prodejní kanál a pak do toho dát tu svoji privátku, než vytvořit privátku a tím a nějak vytvořit prodejní kanál pro tu privátku, že to budu přeprodávat. Jo? Protože jste neměli influencer marketing. To je pravda. Taky varianta. Na druhou stranu, když se koukneš na maržový řetězec biznesu, třeba Calvin Kleina, kolik má ten přeprodejce a kolik má ten finální B2C-čkovej biznes? My máme největší marže ze všech. I větší než výrobce, větší než přeprodejce. Jako ten B2B-čkovej přeprodejce. Takže vlastně ty, když jsi výrobce, ty realizuješ absolutně tristně malou marži. Už to přeprodáváš. Proto mi třeba Styx z 90% si prodáváme sami. Takže jako, to nedává vůbec smysl. Mít tam ty peníze, mít dělat tu energii a mít prostě takhle malou část té marže, jo, jako výrobce. Takže my jsme jako nějakým způsobem chtěli tím systémem, pojďme udělat prodejní kanál a pak tam dáme tu privátku. A od začátku jsme prostě chtěli koupit buď Styx nebo Kluky z Reprezentu, nebo ne Kluky z Reprezentu, tu značku Reprezent. Vyjednávali jsme na začátku třeba s Reprezentem, tam jsme se nedohodli, tak vlastně jsme se pak dohodli s klukama ze Styxu a 2018 nějak, no a vlastně se nám nějak ta dlouhodobá věc zatím splnila a díky tomu se nám vlastně skokově zvedla marže a teď jako, když tuhle informaci nechci zveřejňovat, ale kdybych ti zveřejnil tu informaci, kolik i my po slevách máme marži, tak je to ten už zdravý biznis, který prostě je schopný být na tom trhu, mít nějaký místo, platit tu marketing, platit ten zákaznický servis, platit nějaký ty extra věci a vydělávat peníze, protože to je jakoby ultimátní cíl toho podnikání. Hele kluci, máme, už bychom měli nějakých posledních 5 minutek, tak já bych jako, protože na závěr máme na tebe 2 anketní otázky, tak ještě ty si tam nakousnul ty Vánoce, to, jak se vybírá jako to spodní prádlo. Když tady máme takovýho guru na spotky, tak jako nám řekně, jak to je. A jestli třeba letošní Vánoce myslíš, jako, že budou jako v pohodě, protože se mluví jako o lockdownu a prostě lidi jsou jako nervózní a tak. Tak jak ty to vidíš? Nevím, jestli Lukáš chce doplnit ještě nějakou bonusovou otázku. Já jsem chtěl pokračovat na ten Styx a navázat, takže já myslím, že jo, jsme úplně v klidu. Já to také spojím. Tak nějaký zajímavý data nejdřív, co se týče nákupního chování a pak data nějaký Vánoce. Tak nákupní chování, jo, my jsme dělali nějaký průzkumy a tak dále. Hodně nás to překvapilo, protože my jsme mysleli na začátku, že 70% jako spodního prádla se kupuje jako dárek. Všechno tomu naznačovalo. Peak biznesu, když jsme se bavili se zákazníkama, Valentín, dárky, svátky, narozky a tak dále. No, vypadá to, že ne. A to ne je tím, že my jsme brali, že to, že ti manželka koupí trenky, tak je dárek. Velmi často ne. Je to tím, že máš prostě roztrhaný trenky a ty nejsi svéprávný je vyhodit.
Jo, takže to nákupní chování, co jsme zjišťovali nějaký cílové skupině, se mění svatbou. To znamená, velmi často se děje to, že do svatby ty se staráš o svůj šatník. Tady myslím si, že z nás tří jediný po svatbě má tady Lukáš. Promiň, můžeme to brát i to, že máš dítě s manželkou. Jo, takhle. Promiň, s přítelkyní. Tak jakoby to můžeme brát, že v nějakém makrosvětě... Tam už jsi taky doma. Tam už jsi taky, jo. Makrosvětě je to, jako, že máš nejdřív tu svatbu, pak dítě v nějakém procentu, tak můžeme to brát i takhle. Okay. Každopádně, jakoby máš nějaký ten větší vztah, tak, nebo blížší vztah, tak jako se tvoje nákupní chování změní tak, hele, já už tím mám jistou. A v lockdownu můžu chodit na hatej. Ano, a teď na to jako kašlu. A vlastně už to nemusím řešit. Výborný. Další jakoby check v mém životě, co nemusím řešit. Že? Protože ten chlap je postavený, tak on nechce řešit věci. Že? Jako trenky vložení jako nechci řešit. Jako. To nikdo nevidí. Mám už důležitější věci. Že? Mám důležitější na pivko s klukama, na fotbal a tak dále. Takže jako, zjistili jsme, že to nákupní chování se mění svatbu a od toho momentu často to bere žena. Taky zajímavost. My jsme zjistili, že vlastně pětkrát víc peněz ve spodním prádle má žena než chlap. Jo? To znamená schválně, jakoby, když jasně, někdo to nemusí mít, ale statistiky ukazují, máš nějakou kopičku trenek, nějakých 20 trenek, v průměru je vypere, v průměru ti vydrží nějaký 2 roky, když budeš měnit 20 trenek, tak ze 700 dnů, vlastně po 20 trenkách, každých jako 35krát vypereš těch 20 trenek, než ti vydrží 2 roky. Jo? Takže jako ten celý point, nebo promiň, každých 35 dní, promiň, takhle to je, každých 35 dní 35krát je nosíš za 2 roky každý jednotlivě. Takhle je to, promiň. To znamená, za 2 roky při 20 trenkách máš na sobě každý 35krát, takže vypereš 35krát. V tom našem biznesu je výborný, protože když vypereš trenky 35krát, tak se ještě nerozpadnou. A mám 2letou zákonnou hutu za sebou. Super. Jo, kdyby jsme to dokázali, tak po 2 letech se ti prostě rozpadnou, jako iPhony a tak dále. No, můj mobil klasicky se rozpadne po 2 letech. To má, tak. Takže jakoby, my jsme tohle zjistili. No a ty jsme zjistili, že v těch 20 trenkách máš průměrně 6000 korun. Průměrný trenky stojí prostě 3 kila. Průměrně, jasně. Někdo kupuje v Lidlu, někdo kupuje Kelviny, ale průměrně. To. No a teď manželka, že jo. Průměrně žena, který je 40, má doma 100 kalhotek. Jo. Když uděláš tu samou tu statistiku, že nosíš jedny kalhotky denně, tak má kalhotky na 11 let. Jo? Takže velmi pravděpodobně u tebe se stane, že se ti rozpadnou, takže je vyhazuješ, nebo ona ti je vyhazuje. U ženy se nestane, že by je obnosila. Jo? A čistku v kalhotkách ne každá jako, žena dělá. Jakože, že by já nevím, každý, já nevím, periodicky prostě se koukla, no, tyhle už nenosím. Jo, je to taková krabice, ty kalhotky jsou asi takhle malý objemově, má tam prostě 100 kalhotek a prostě je reálně vyhazují, tak tyhle už na sobě nedám, protože ty si nosila před 10 lety před svatbou, od té doby mám 2 děti, tak ta fyziologie jak funguje, takže už je prostě na sebe nedám, tak je třeba vyhodím. Ale prostě v tom objemu těch peněz má prostě třeba 5 víc, takže ona má cca 30 000 korun ve spodním prádle. Jo? Takže tuhle znalost pak pronásobíš počtem obyvatel, devalvuješ tu nějakou internetovou jako plošně internetovým biznisem a tak dále, zjistíš nějakou cca velikost biznisu. Tak to je jenom nějaký zajímavosti jako to spodní prádla. Teď jsme zjistili taky, že cca 50% uživatelů se rozhoduje ne na základě značky, a na základě materiálu. Tohle jsme včera dělali na poradě. Já mám strašně rád hedvábný trenky. Jako na sobě nebo na druhých? A zajímavost, data ukazují, že to není pravda. Data ukazují, že to není pravda. To znamená... To je takový to, jako by volíte podle programu nebo podle toho, jak je vám sympatické všichni, jo, podle programu. A no, to jsou ty chování versus postoje. Jako, ne, abych si tohle nikdy na sebe nevzal. Dejte kalhoty. Dobře, dál. Ano. Ale jaký teda budou ty... Nějaký nákupní chování. Jaký budou ty Vánoce? Teda? Super. A poslední, co máme ty Vánoce? Hele, no, jak jsem říkal, my vidíme, že jakoby ta křivka ty dynamiky, jo, jakoby my jsme samozřejmě vejš, ale tak ta dynamika ukazuje to 2019, to znamená jako teď aktuálně máme, že jo, 10 000 denně nějakých nakažených, ale 3 000, přes 3 000 v nemocnicích, což loni už by znamenalo, hele, zavíráme, a letos to znamená, tak... Stane se. No, staroušky. Jo, takže jako i tohle to jakoby naznačuje to, že v podstatě ta dynamika, že by byl lockdown, jako já si to úplně nemyslím, protože by to jako reálně jako dokázalo to, že
to, na čem byly postavené ty politické programy, že by vlastně jako nebyly jako pravda. Jo? Nebo to, co se teď odehrávalo poslední dva roky to mezi tou vládní a tou opozicí, tak jako vlastně by ten lockdown jako vlastně ukázal to, že vlastně hele, tam jako možná to je ta cesta, na kterou my jsme ukazovali, že není. A já teď nevím, jestli jo nebo ne, já to nechci jako soudit, jako jestli to bylo dobře nebylo. Pro mě jako biznis to bylo super, protože mi vyrostly čísla výborný. Jestli za mě pojďme mít zavřeno celý rok, jo, biznisově. Ale samozřejmě pak je nějaká ta lidská stránka, nějaká ta. Takže jako, když se zavře pro náš biznis, jako to nic neznamená, poroste nahoru. Já si myslím, že se nezavře, proto vlastně od 26. prosince listopadu chceme mít 5 stánků v OCčkách, to všechno připravujeme, takže kdybychom si mysleli, že se zavřu, tak to asi nepřipravujeme. To je super, takže to se potkáme to by bylo, na přesně chodově. Na chodově, ale tak možná taky. Okay. My tam budeme s Lukášem taky, my jsme se přihlásili jako dobrovolně, že chceme jako být v kontaktu jako s našima zákazníkama, tak vyrazíme na náš stánek s Levomatu, který bude na chodově. Jak se to jmenuje? Westfield, Chorov, teďko, nebo tak nějak s tím. Tak ty tam budeš mít taky stánek, která taky přijdeš? Takhle, kluci, řekněte mi datumy, kdy tam budete. Jasně, to sladíme. A dáme obídek. Do popisku podcastu dáme, kdy nás všichni můžete potkat v jednom chodově. OK. Anketní otázka. Hele, my bychom se chtěli tě zeptat na nějakou ušlou příležitost. Když se můžeš podívat zpátky, nebo když se podíváš zpátky, tak si řekneš, tyjo, tohle to jsem měl dělat jinak, nebo s dnešníma znalostmi bych to dělal úplně jinak, tady jsem fakt o něco přišel a měl jsem se zachovat jinak. Jestli něco takového je vlastně u tebe? Rozumím, no, rozumím. Asi jako jedna věc je jako mít znalosti, druhá je na to mít peníze, to jako zejména v tom našem segmentu, jako to jsou dvě jako sice super, tohle by bylo dobrý, ale já na to nemám cash. Tak jo, jakože hele, ty příležitosti, no spíš jako nějaký jako to, nejhezčí jako název toho, jakoby, jaký jsou fuck-upy, jo, než jako příležitosti, které nám ušly, to je takový jako, no asi kdybych před 13 lety založil Slevomat, tak to můžu brát jako, že mi to ušlo, že jasně, škoda, že jsem to neudělal. Jo, takže to je takový jako a mám ty znalosti teď, tak proč jsem to neudělal, jo? Takže jasně. To je taková jako pro mě hodně taková jako hypotetická otázka, ale co můžu jako fakticky říct, je, že biznisově ten salon, co se týče těch peněz, ale vidím prostě, že nás to jako hodně naučilo, jo. Jakože hele, ty nějaký příležitosti prostě máme, že můžeme jako akvírovat nějaký společnosti a tady řekneme prostě jednorázově, jednoznačně ne, protože salon. Mm-hmm. Protože prostě ty zkušenosti, co nás ze salonu. Takže nás to sice stálo milion, ale možná ten milion byl fantastický jako investice do těch našich znalostí a tak dále. A doplním spíš to, co vidím teď. Myslím si, že třeba naše příprava expanze pod značkou Nede to, v podstatě... Co to je Nede to? Nede to nic. Nede to nezná vůbec nic. A je to fantastický. Něco jako Zalando taky nikdo neví, co to znamená. Že jo? Jasně. Prostě my jsme šli to, aby to šlo vůbec zaregistrovat. Jo? Protože když v nějaký řeči to znamená, nevím, kafe, tak ti to třeba tu evropskou známku jako může torpédovat. Takže jako by už máme tu evropskou známku. Problém s maďarštinou. Stejně tak, jako aby si měl všechny možný domény volný. Jo? To není úplně jednoduchý najít. A ty máš rád tu com, že jo, .com, to máš rád už. Jako tím jsme začali. Kámo, znova budeme mít komáckou doménu. Pro zajímavost, ale koupit celou Evropu stojí na doménách, stojí nějakých 45 až 40 tisíc. Jo, takže to jako, když si to chceš koupit, tak aby si pak neřešil, že si to zaregistroval nějaký spekulant nebo nějaká kavárna tamhle v Polsku. A vy už to teda, předpokládám, teda máte zaregistrovaný, proto se to tady odpálil. To je asi poprvé, co jsi to řekl v nějakém podcastu, ne? Nebo řekl jsi to někde myslím si, že jakoby snažil jsem se to tutla vždycky, protože jsme neměli, myslím, že jsem to řekl, ať zase nejsem nefér, ale jakoby neměli jsme ještě vždycky tu evropskou známku, tak jsem to spíš někde jako zakecal. Ale to Nede to teď máme. A v podstatě to velké ponaučení pro nás je biznisový, že nám v té investici teď leží reálně přes cca milion korun a vlastně není ještě spuštěna ani jedna ta mutace. Jo, takže velké poučení vlastně, že my tu přípravu, nechci říct podcenili, ale šli jsme to jako hurvínek válku, protože v ten moment jsme udělali jakoby to, co jsme mohli, to naše maximum a ukazovalo se to třeba situace dobrý, takže ten, co přijímá ten produkt, teď bude muset mluvit jako 8 jazykama, aby ho jako pojmenoval. Aha, to nás nenapadlo. No tak to udělá nějaká agentura. No počkej, a ten systém teda jako tam dá v Maďarsku produkt jako bez jména? Aha, to nejde, že jo?
No tak ho tam, tak to jméno, Ježišmarja, pánské boxerky Calvin Klein, to nějak přeložíme. No a popisek. A co tabulka velikostí, kterou máme v JPEGu a je tam napsáno pánské boxerky a JPEG úplně nepřeložíš. Aha, takže musíme předělat tenhle systém. A začalo se to kupit, jakože tu analýzu jsme neudělali. A to je jakoby ta chyba, co bych jakoby řekl, že teď vlastně se s tím perem, hodně se s tím perem. A v podstatě, jo, nějaký emoce a tak dále. Takže ve výsledku je to teď vlastně ve fázi, že... Takhle, kdo by nerozuměl, popíšu to, velké porodní bolesti. Přesně tak, jo. Takže teď jakoby první takový projekt, kde jsme narazili to, že ta naše chuť, vášeň, schopnost prostě všechno vyřešit, hledat příležitosti, nehledat problémy, hledat řešení, tak jakoby teď dostává hodně velký podpásovky, férově podpásovky, protože jsme to brutálně podcenili na úrovni té analýzy. Vždycky jsme si říkali, jo, ty velký firmy musí já analýzovat, nepotřebujeme to řešíme cestou. Ale kluci, tlačí nás čas, poslední tak otázka. Poslední otázka, protože seš tu první, víš, kdo bude druhej, ale rádi bychom navázali na to, že si chceme nechat doporučit někoho, koho si cestou potkal, třeba pro tebe byl jako inspirativní, pomoh ti, může to být muž, žena, nebo jakékoliv jiné ze 42 pohlaví. Ale osobně podle i toho, jakoby podle toho nastavení toho slevomatu, i podle toho jako driveu, i podle toho jako nějakého toho love brand situace, podle toho zákazníku, jak se k tomu staví. Za mě je to třeba Milan Šmíd jako ze zásilkovny, který nějakým způsobem v podstatě jde tu, nechci říct jako podobnou linku, ale vidím hodně podobných věcí, jo, řeší teď nějaký rebranding, kde vlastně český brand si nechali nějak, mezinárodní mají jinak, jo, podobná věc typu slevomat, že vlastně vás to hodně umět trenýrkát na to samý, že na začátku tě to vlastně jako nějakým způsobem postrčilo, aby si třeba ten biznis nějako definovatelnější, uchopitelnější zákazníkem, jo, trenýrka na co děláme, asi trenýrky. Ale teď je to omezuje, protože teď prodáváme kalhotky a spodní prádlo pro ženy, podprsenky, a to na první pohled je limitující, takže jakoby vlastně na začátku jsme si říkali, budeme to řešit při 100 milionech. To už bude, tomu říkáme vždycky, dobrý problém mít. Pojďme počkat, až to bude dobrý problém a pojďme ho mít. Jasně, jo, takže při té velikosti... To je super, no. Okay. Díky za tip. Tak díky za tip. Zdravíme Milana, ozveme se. Přesně tak. Bude jako... s Milanem, a ty bude, a ty tu minulou středu, kdy mi bylo hodně špatně. Takže. Teď bude hrozně trapný, když sem nepřijde, že jo, s tím jako takhle. Ale no, nevadí. Hele, tak jestli si nás pustí 5 lidí a z toho to bude tvoje máma, moje máma a pár lidí ze slevomatu, tak to zvládneme. Okay. Ruslane, díky moc. Já díky. Já se těším na nový trenky. Zařídíme. Konečně mi to. Děkujem a doufám, že se ještě někdy potkáme, protože my jsme na tebe měli tyho hromadu jakoby dotazů a dostali jsme se zhruba do třetiny. Tak jsme to, a zase jsme nechtěli dělat 6-hodinový podcast, takže zase někdy příště. Dík moc. Díky moc, mějte se krásně a hezký Vánoce. Tobě taky.